Nacházíme se v příjemném prostředí. Bílé světelné prostředí zářícího prostoru. Bílý prostor zářící a neomezený. V prostoru se emanuje 12 světelných mnichů. Sedí ve velkém světelném kruhu. Je to prostředí poznání lásky a důvěry, uvolnění a příjemného pocitu. Bílý neomezený vědomý prostor zářících nebes, prostor světla a lásky. Nacházíme se ve středu kruhu. Okolo nás je 12 světelných mnichů. Každý z nich je spojen vědomím s celým vesmírem. 12 mnichů okolo nás je přímo propojeno s božským vědomím vesmíru. Světelní mniši nás vnímají. Vědí, co potřebujeme. Znají nás a přejí nám to nejlepší. Vědí, o co žádáme a s čím potřebujeme pomoc. Ležíme uprostřed kruhu a vnímá nás 12 vědomých světelných mnichů. Telepaticky vnímají, co je třeba. A dohodli se, že právě teď otevřou portál boží energie, který teče už teď právě do nás. Spojili své vědomé síly, aby nás propojili s neomezenou silou léčivého vesmíru. Světelné pole lásky a dobra se umocnilo, proudí přímo do nás. Proudí do našich srdcí a léčí nás na všech úrovních. Boží proud světla a lásky a dobra a energie a mládí
proudí do našich srdcí. Zářivé bílé světlo do nás proudí. A jsme naplněni světelným zářivým polem lásky a dobra. Proud božské lásky spojuje se do nás. Proudí námi. Naplňuje nás léčivým božím světlem. Proces probíhá a 12 mnichů dívá se na nás. S jistotou pozorují, jak vše se ve vás napravuje. S jistotou pozorují, že vaše informační pole bylo překódováno k nejvyššímu poznání. Že vše ve vás bylo patřičně vyladěno. Tak, aby vše bylo v nejlepším pořádku. Dvanáct mnichů pozoruje, jak jste byli dokonale zharmonizováni božím světlem, jež vás celé naplnilo, zharmonizováni s boží silou vesmíru. Nyní jste v souladu s nekonečnem, v souladu s božím plánem a v souladu s božskými léčivými vlnami. Tím, že jste v souladu s nekonečnem, jste se zbavili i všech starostí, které vám způsobovaly nesčetně problémů. Dvanáct mnichů pozoruje vaše snadné vyléčení a zharmonizování. Dvanáct vědomých světelných mnichů se spojilo, aby síly zdraví a vesmíru pronikaly světelným tokem přímo do vás. Dvanáct mnichů v kruhu kolem vás umocnilo neomezený tok léčivé energie, který pronikl přímo do hloubky do vás. Dvanáct mnichů, jejichž vědomí je přímo propojeno s celým vesmírem, se spojilo, aby umocnili proud boží lásky do vás. Dvanáct vědomých světelných mnichů umocňuje svým pohledem vaše uzdravení.
vnímají, jak jste dokonale naplněni léčivým božím světlem, jež září ve vás. Světlo vás natolik naplnilo, že sami celý záříte, že září skrze vás zevnitř. Světelné pole neomezeného zdraví a dobra. Světelné pole léčivých božích vln září skrze vás, z vašeho nitra, směrem do prostoru. Září z vás léčivé boží světlo, světelné vědomí celého vesmíru a oslňuje 12 vědomých světelných mnichů, kteří sedí kolem vás a pozorují stav vašeho plného vyléčení. Pozorují zharmonizování vašeho energetického systému, jež je teď v souladu s celým božím nekonečnem. Světelné bytosti pozorují, jak snadno ve vás došlo plnému uzdravení. Světelné bytosti vnímají a harmonizují ve vás vše, co je třeba. Světelné bytosti svým pohledem do vás umocňují neomezenou boží sílu světelného pole a léčí vás svým pohledem. Proud neomezeného božího světla z nebes nadále proudí do vašich srdcí. Cítíte v sobě teplo, světlo a lásku, tolik lásky, jak jen v Bohu je nám přirozené. Cítíte tolik lásky a blaženosti a necháváte sebou proudit víc a víc. Necháváte se v duchu rozplynout do toho prostoru lásky. A 12 mnichů světelných bytostí dohlíží na to, aby vše bylo v pořádku. Abyste se mohli v klidu rozplynout do prostoru lásky a dobra. Abyste se rozpoznali jako vědomí lásky a dobra v celém prostoru. Tak
jak 12 světelných mnichů v kruhu chrání to veliké pole. Pole rozšíření vašeho vědomí ve světlo a lásku. Vaše tělo jen září světlem božích paprsků. Záře z vás směrem do prostoru. A vaše vědomí se rozprostřelo po celém prostoru lásky, velikého pole, jež chrání 12 světelných mnichů v kruhu. A vy jste se bezpečně rozplynuli do celého toho prostoru světla a lásky, blaženosti a dobra, jistoty a bezpečí, prostředí, které vám dokonale rozumí. Miluje vás. Chrání vás. Žehná vám. Prostředí světla a lásky, které vás bezpodmínečně miluje. Láskou proniká i do těch nejjemnějších struktur a tam všude v hloubi vás miluje. Zevnitř vás naplňuje neomezenou láskou a dobrem. Štěstím a blažeností, kvalitou a soucitem, božskou dobrotou a štěstím, neomezené boží síly celého vesmíru se dnes spojily, aby vám pomohly rozvíjet se ku nejvyšší dobrotě. Kde budete dokonale šťastní a v souladu s nekonečným. Tudíž zmizely i všechny vaše problémy a celý váš život se zharmonizoval. Široko do času i prostoru vše se zharmonizovalo. Navracíte do svého těla světelného pole lásky a dobra, prozářeného boží světelnou energií, která hluboce září zevnitř ven z vašeho těla. Mnichů světelných bytostí v kruhu kolem vás
telepaticky vnímá, že proces léčení, ozdravení a zharmonizování byl hotov. Dvanáct mnichů světelných bytostí pozorovalo celý proces vašeho vyléčení, rozprostření do prostoru blaženosti a následně navrácení do vašeho prosvětleného a zharmonizovaného těla. Vidí, že jste již v pořádku. Že zmizely všechny vaše problémy. A že vaše informační pole bylo prosyceno boží harmonií, jež zajišťuje, že celý váš život daleko v čase i prostoru a v přítomnosti probíhá harmonicky a v souladu s Bohem. Proces je u konce a vy můžete zůstat ležet, anebo se navrátit zpět do svých šťastných a spokojených životů, kde se vám vše tak snadno daří, kde jste spokojeni a v harmonii. Přeji vám mnoho dobra a lásky ve vašich srdcích.